Tady ještě nemá, jo? Maďo, hele! Why you smile, karak? Maďo, hele! Ne. To je moje pasta. Jo? Nebudeme projít tady dávat něco. Jedna nula. Pasta fiši. Pasta zatím první. Pane to, pane to viděla ta kamera. Jo. Co to mi koupíš do těch vlašek? Jo. Viděl to slyšel? Wow. Pozor, kamera. Ty jo, ta lízala, to slyšel, kámo. Já to taky slyšel. Slyšel jsi to? Už bych pozor. Nejde to, kámo, nejde to podkopnout. Já mám chtěl tady ještě. Máš ty kola. Jo! Můžu dát levou, je za dva? Já zkusím levou. Já zkusím levou, to je za dva prý. Já jsem na špatném místě, ty vlastně. Jsi hovado! Jo. Jo, teď jsem pod tlakem, kámo. Kolik máš? Teď jsme pod tlakem, suky. Tak já už nemusím, ne? Když už to nemá cvičit. Ne, hele za nohou. Let's go! Sorry, promiň. Pojď. Čiž. Gol je za dva, ne? Jo, ten je za dva, levou. Marko! Ty děláme schválně, mi ten dort nechce. Tak.